hráčem utkání zvolený Jindřich Staněk. Jindro, je to pro vás v derby další čisté konto, ale tentokrát po daleko náročnějším výkonu, je to tak? Tak je to tak, samozřejmě něco tam měli v první půli. Druhý poločas se to otočilo a zase jsme měli šance my, no, takže takový zápas dvou poločas. Dá se takhle krátce po zápase říct, který ten moment byl pro vás nejtěžší? Nevím, musím se na to podívat, opravdu nevím, teď nechci špekulovat, nechci nic teď hodnotit. Nevyhráli jsme, byl to náš cíl tady zvítězit a škoda. Když vezmu vaši rozehrávku, tak hodně míčů lítalo do mini souboje Tomáš Wiesner, Jan Bořil. Byl to taktický plán? Tak byl, tak víme, že Béřa má tu hlavu silnou a ještě když hrál na Wiesnera, takže jsme si to říkali, že to bude spíš přes něj. No. Jak složité to teď pro vás bude, protože musíte čekat na zaváhání Sparty? Tak nemáme to ve svých rukou, my se budeme snažit vyhrát všechny zápasy, které jsou a uvidíme.